Hello. Hi, Susanna. Hi, everyone. Hello Roko, zdravíme všechny, kdo se na nás díváte, ať už přímo nebo zpětně. My bychom vás společně s Rokem rádi pozvali do Ostravy na kurz 25. až 27. dubna na radostný vztah. A chtěli bychom vám toto témátko trošičku víc představit a v tu chvíli bych měla pro Roka otázku, jaký je to ten klíč mít trvající vztah? Rocco, will you please tell us more about the event what we are about to make, and also if you could tell us more for the question, what is the key to create lasting relationship, if Wow. there is some? Yeah. Thank you so much. So maybe you've heard about that we are going to have an event called Joyful Relationship in Ostrava, the 25th to the 27th of April. So Yeah, next week. I started with this. Okay, so Cool. yeah. And I guess for many people, it's a big question, like what would it really take to have and build or create lasting relationships? Takže pro mnoho lidí je hodně důležitý vědět nebo je zajímat se zapotřebí k tomu vytvořit a vybudovat trvající vztah nebo dlouhotrvající vztah. Like how many people are there who had like 1, 2, 3, 4, 5, 10 or many relationships and sort of like suffering from that, like how to really create one that will last? A spousta lidí má nebo mělo 1, 2, 10 různých vztahů, ale pořád trpí tím, že nevědí, jak vytvořit takový vztah, který by vydržel, který by trval. And if you had many relationships, maybe by now you already see that there is something else was required with each of them to make it lasting longer. A pokud jste už nějaký měli, tak víte, že tam je něco, co je vyžadováno k tomu, aby ten vztah trval déle. But of course, there was the other side that did they choose it to last longer? A pak je taky další věc, vybrali si to, aby ten vztah trval déle? And of course, in a relationship, you do your part and your partner makes their part. Ve vztahu vy děláte svoji část a partner dělá také tu svoji část, tu druhou. You know, it will not work if you are the only one working on it. A nebude to fungovat, pokud budete vy ti jediní, kdo na tom budou pracovat. So first of all, can we have a joyful relationship like with everybody? A můžeme mít radostný vztah s každým? Like if I had the right tools, even if I meet with the person who is not the perfect person, could I have a joyful relationship with them? A kdybych měl všechny ty správné nástroje, kdybych potkal toho správného člověka, nebo nějakého člověka, tak mohla bych s ním mít ten radostný vztah? And maybe this is primarily a question for those who have an actual relationship. To je možná ta otázka pro ty, kdo mají nějaký vztah v tuto chvíli. Because they would like to sort of like save that relationship, maintain that relationship, improve that relationship. Protože oni by určitě chtěli si ten vztah nějak buď to zachránit, nebo zlepšit, nebo ho prostě posunout někam dál. So the first question is, what's your awareness? Does your partner choose to improve that relationship, create something greater out of it? A otázkou je, co vy o tom víte. Vybírá si váš partner, že vlastně také ten vztah posune někam dál a vylepší ho? And so free will is something that you have to honor. What do they choose? A je samozřejmě tam svobodná vůle, co si oni také vyberou.
And then after a while, people get over this part and they start to sort of like recognize that they need to choose someone who is also in some way they are conscious. A po nějaký době se lidé z toho jakoby přesto dostanou a vědí, že si musí vybrat někoho, kdo má taky jako nějaké vědomí. So there is sort of like a belief that me and my partner, we have to be compatible in so many ways. A věříme tomu, že já se svým partnerem musím být různými způsoby jakoby do sebe kompatibilní. If my partner is compatible with me, then we will have a lasting relationship. A když jsme spolu kompatibilní, tak budeme mít dlouhotrvající vztah. What does it mean for you being compatible? A co znamená to pro vás být s někým kompatibilní? Like, does it mean that your needs and your partner's needs are the same? Znamená to, že vaše potřeby a potřeby vašeho partnera jsou to ty samé? Do you enjoy the same type of music or the same type of hobbies? Užíváte si stejný druh hudby nebo máte stejné koníčky? Or the way you would spend your time together should have the same approach? Nebo stejný přístup k volnému času, jak si svůj volný čas užíváte? Like if your partner enjoys only relaxing, but you enjoy going out all the time, is that compatible? A pokud váš partner si užívá to, že ve volném čase rád relaxuje a vy byste rádi šli ven na nějakou procházku, tak jste pak tedy kompatibilní? So if you check each and every life situation where you have the expectation that both of you having the same approach to that area of life, I have to say this is a utopian ideal. Pokud se kouknete na nějaké životní situace a na nějaká vaše očekávání a vaše přístupy, tak je to v podstatě takový utopistický ideál. So then if we go even further, like what else is possible beyond this? A když půjdeme dál za hranice tohle z toho všeho, tak co dalšího je ještě možné? Because what happens if there are life areas where you are not matching? Protože máme taky životní situace, které that are not mentioned or that are not... We are not matching. You and your partner are Jo, not... protože máme některé životní situace, ve kterých se s partnerem neshodujeme. This is the situation where conflict will arise. A to je ta situace, ta chvíle, kdy se nějaký konflikt může objevit a vzniknout. Okay. How can you get over a conflict? Takže super, tak jak se můžeme dostat přes nějaký konflikt? Or avoid to have such conflict? A nebo jak se můžeme vyhnout tomu mít konflikt? Both of you have to have a capacity to communicate with each other. Be open and communicate, right? Oba z vás musíte mít tu kapacitu být otevření a komunikovat společně. Because, the longer you stay together, the more life situation will arise, so the more possibilities for conflicts. Takže čím déle jste spolu, tak tím více situací nastane, kde může vzniknout nějaký konflikt, tím spíš. And, hopefully, both of you are changing over time, right? A oba z vás se postupem času měníte. Of course, everyone expects that I met this beautiful person and hopefully all the personal characteristics will stay the same. So it can be a predictable future. A oba máte takový třeba očekávání, že já jsem potkala tu skvělou osobu a ta měla na začátku takové vlastnosti a ty už zůstanou neměnný až do konce života a vlastně si tam predikujete tu svoji budoucnost. But if you ask truth, is it going to happen? No, things are changing and people are changing.
A když se zeptáte, pravda, je to takhle nebo zůstane to takhle? Ne, věci se mění, i lidé se mění. What it means, both of you have to have a capacity to be able to face any situation in a way that you can communicate and solve it. A oba z vás musíte mít nějakou kapacitu čelit těm věcem a být schopný to vyřešit. And there will be situations that you cannot solve. A tam budou samozřejmě i situace, které se vyřešit nedají. So you have to be able to receive that. A to budete muset schopný prostě přijmout. Like, if your partner is enjoying, like, I don't know, hard rave music, but you enjoy classics, pretty sure you will not go to the same concerts together. Pokud váš partner má třeba rád nějakou tvrdou hudbu a vy máte rádi klasickou, tak asi zřejmě nepůjdete na společný koncert. So in these situations, there is no solution of, let's say, both of us will go to the same places because we are together forever. You have to receive. There are situations like this. Ale určitě, i když jakoby, musíme přijmout prostě to, že jsou situace, jako jsou tyto, že nepůjdeme na ten společný koncert. So here comes something like the 5 elements of intimacy, where you honor, you trust, and so on, your partner and yourself. A to je jeden z prvků, z 5 prvků důvěrnosti, důvěra a tak dále, nejenom v sebe, hlavně v sebe, ale i v partnera. And obviously, there will be situations where you or your partner may become so emotional. We are infinite beings, but things are happening, right? A budou i situace, které budou hodně emocionální. Jasně, jsme nekoneční bytosti, ale prostě tak to je. We are not Tibetan monks who are praying all day long and everything is so peaceful around us. We are living in Europe, in cities, and life is full of change. A my nejsme žádní tibetští mnichové, kteří by prostě seděli v těch modlitbách úplně v klidu. Prostě žijeme v Evropě, žijeme v městě a život se mění. So that means somehow you have to be able to regulate your emotions, you and your partner as well, to not start a deadly fight. A vlastně vy i váš partner musíte umět regulovat ty emoce, abyste neměli prostě bitky. So to some level, you have to have a certain level of awareness and knowing of different techniques or tools, how to manage all these capacities and all these life situations. A na úrovni prostě našeho vědomí, jak používat ty techniky, jak používat ty nástroje z těch jednotlivých životních situací. So sort of like a lot of people say that, okay, now I see it. I'm looking for someone who's also dealing with access consciousness, and then we will be a couple of access consciousness, and we speak the same language, we have the same understanding, and it will work. A nebo si třeba taky řeknete, jo, tak zabrousím ve vodách access consciousness a v podstatě, když si najdu někoho z tohohle oblasti, tak nebudeme mít žádný mezi sebou hádky, protože mluvíme stejným jazykem. But I would rather say, it's about for you and your partner to have a certain level of self-awareness, self-consciousness. Ale je to vlastně, že musíme mít sebe, jakoby vědomí sebe a toho našeho vědomí v tom vztahu. Because it gives sort of like people can come from different ways of life, but still
they can have those capacities where they can regulate their emotions, they can communicate clearly, and so on. Lidé můžou přijít z různých částí, z různých oblastí a mohou umět komunikovat přímo, mohou umět jasně se vyjadřovat a tak dále. So it's sort of like if both of you have, first of all, a joyful relationship with yourself, that means it will contribute to all of these elements that may arise in your relationship. Takže pokud vy jste schopni mít ten radostný vztah sami se sebou, tak když zapojíme do toho těch 5 prvků intimity, tak oni se sami vlastně jakoby vynoří a dostanou se do toho vztahu. For example, if you function from, let's say, consciousness in your own way, it will enhance communication. Takže pokud fungujete třeba nějakého vědomí, nějakým vlastním vaším způsobem, tak to vlastně podpoří tu komunikaci. Because both of you can express your feelings, your plans, and your needs and desires. Vy umíte vyjádřit vaše potřeby, vaše touhy, vaše plány a tak dále. And as well, it also contributes to emotional regulation. So you don't start a fight. A také to přispívá té emocionální regulaci a tomu, že nezačínáte jakoby bojovat. So you can recognize what are the things that will trigger emotions in you and also what will trigger certain emotions in your partner. A vy budete moc schopni rozpoznat takové ty spouštěče, co spouští ty energie nebo ty emoce ve vás a nebo ve vašem partnerovi. And this approach, of course, will lead to a more constructive way of managing conflicts. A tento přístup vede k mnohem konstruktivnějšímu způsobu, jak se vypořádat s konfliktem. You know, not to mention if you somehow sort of like functioning from the 5 elements of intimacy, that also contributes to create a greater relationship naturally. A když zapojíme vlastně těch 5 prvků intimity, tak to i přirozeně rozvine ten radostný vztah. If you function from like having a joyful relationship with yourself, that also contributes to a sense of communion with each other. A pokud máte radostný vztah sami se sebou, tak to bude přínosem i pro celé to společenství okolo vás. So it naturally contributes to create a stronger bond, like, you know, like oneness or communion with your partner creates a much stronger bond where you both desire and work towards a creationship. A pokud máte vlastně ten radostný vztah, tak to vlastně i posiluje to pouto mezi vámi a to propojení i ve vašem okolí a vlastně to i ten váš vztah se změní v ten tvořivý vztah. Also, if you have a joyful relationship with yourself, that will contribute to your self-worth, like value yourself. A když máte radostný vztah sami se sebou, tak si sami sebe budete mnohem více vážit. Which will be true for your financial reality, to your health, many things that, again, together it contributes to your creation. A pokud teda máte ten radostný vztah sami se sebou, tak to bude přínosem i pro vaši finanční stránku, pro vaše zdraví, pro vaše tělo a vlastně pro celý ten znovu vztah. So actually we are inviting you to this adventure, which is actually a huge transformation, a process to go through. Takže vás srdečně zveme na
tuto velkou transformaci, kterou si ve skutečnosti jakoby tím kurzem projdete na konci dubna a bude to v Ostravě. And that will contribute to how you communicate. Also, it will change the space that you are functioning from, of course. A bude to přínosem i jakým způsobem budete komunikovat, a jakým způsobem the way how you communicate, and it will contribute also. I forgot the last sentence. It will also change the space you are functioning from. Yes, right. A bude to taky přínosem a změní to i ten prostor, ze kterého vy fungujete. It also changes how you approach emotions and feelings. A taky to změní i to, jaký máte přístup k emocím a k pocitům. And that also allows you to receive yourself and your partner. A taky to dovolí přijímat vám vás a vašeho partnera. And you know, there is this thing of comfortable distance, which is also about functioning from masks, like living your life with your partner where there is a mask in front of you and in front of your partner as well, so you cannot be yourself ever. But this also can be changed. A taky to je o tom, že pokud vy máte na sobě nějakou masku a váš partner má nějakou masku, tak se tohle všechno může změnit. Vlastně ta komfortní zóna se vlastně může jakoby posunout. So instead of, you know, playing games with your partner and the need for generating this comfortable distance, you can really have this no distance and communion with your partner. A ta potřeba vytváření té komfortní zóny, jakoby toho oddělení, se může rozpustit a nemusíte si tam vlastně žádný ty distance tvořit a můžete být s vaším partnerem prostě v propojení. And this whole thing actually leads to generate the creationship with your partner. A tohleto celé, když propojíme, tak to vede k tomu, že to přispěje k tvorbě toho vašeho tvořivého vztahu s vaším partnerem. So whether you are alone and looking for a partner or you have a partner, I would say you would highly benefit from this 3-day adventure. A ať už partnera máte, anebo ho nemáte, tak to bude přínosem pro nás, pro vás, pro všechny. Tohleto 3denní dobrodružství. And if you desire to create a truly amazing relationship, just ask yourself, would this contribute to that? A pokud si přejete vytvořit skvělý vztah, tak si jenom položte otázku, je ten kurz přínosem, abych to vytvořila? Just ask yourself, how much will it expand my space? A jenom se zeptejte, jak moc to expanduje můj prostor? In 1 year's time, in 5 years' time, in 10 years' time? A jak moc to expanduje můj prostor za dobu 1 roku, 2 let, 5 let? And if you have any questions, just, you know, find us, Ilona Frizova as a host in Ostrava, Zuzana Vejnarova as our amazing translator, or myself. A pokud byste měli kdokoliv jakýkoliv otázky, tak se s náma jenom spojte, buď to s Ilonkou Frizovou, která vlastně dělá hostitelku, nebo se mnou jako s překladatelkou, a nebo napište klidně osobně Rokovi a my vám určitě i klidně nějaký Zoom dopředu ještě připravíme, a nebo se tomu povedeme nějak individuálně. And if you're coming from outside of Ostrava, please contact us and we will be happy to recommend great places to stay. A pokud nejste přímo z Ostravy, tak vám pomůžeme najít a doporučíme vám nějaké super ubytování, ať už tam budeme bydlet my nebo někdo z našich účastníků. So this is actually 3 whole days where you and your relationship with yourself and with your actual or future partner is in the focus.
A je to třídenní akce, kde se budeme soustředit celou dobu na vztahy s vámi, na vztahy s vašimi současnými nebo budoucími partnery. So if you have any questions, feel free to contact us and yeah, come and have fun. A takže ještě jednou, pokud máte nějaké otázky, tak se nám ozvěte a připojte se k nám a mějme s tím prostě zábavu. Okay, Rocco, it was amazing introduction of this event, and I'm looking forward to meeting you soon, and hopefully we will meet there in a huge quantity of humanoids. Tak, So moc se těšíme a doufáme, že se tam uvidíme se spoustou známých tváří nebo i s neznámými tvářemi. and like the key thing about the relationship is to have fun, joy, and excitement. Otherwise, who the hell wants to have a relationship? Because otherwise it's a burden. So if you are eager to change it and have all of it, come and join us. Tak prostě hodně důležitý je mít radost, zábavu a ve vztahu a prostě se k nám připojte a pojďme se bavit. Because the key is to have an amazing relationship with yourself. Protože klíčem k tomu je mít skvělý vztah nejprve sami se sebou. So have so much fun and hope to see you all. Tak mějte zábavu, radost a uvidíme se. Okay? Good. So thank you very much, Rocco, and see you. Thank you. Díky, mějte se krásně. Ahoj. Ahoj. Bye-bye.